Попробовала выйти. Passo em cocaína, Nicole. Thank you.
Dar o caixa. Tchau. Colocamos a mais pausa É bom para já. o próximo. Beijinho. É lá de. Nie wiem, można nie skoszę. Dobra, tu macie zaczął stream, kiedy jesteście chcieli. Jasne, Tak? jasne. Byłem k dyspozycji. Czałko za Keby si tu czałko. bol 5 pol hodinkou, tak by si mal aj miesto. Pohode, nevadí, však bude k dispozícii, OK. nech hádam teď. Neskôr ešte ťa pozvem. Dobre, díky, čauko, držte sa. Čau, čau. Zdravím páni, máte voľno? Čau, čau, určite. Ahoj. No to nikto neprišiel. Julo. Julo, prosím ťa, vem si Nikolás. Julo. Nikola se chvilku vydrž. Jo, pohodě, jasný. Čau, Aislip. Vítaj na streame. Dulo. Keď neprídeš do minúty, to zložím ešte raz. Potom tu máte oné stream dobré live, kto chcete si pozrieť. Ako aj slib, jak sa ti darí? Pochvál sa, čo nové. Ďakujem. No konečne, čo ja som myslel ešte, ja som myslel, že je tu a že tu dáš takého. Když tak mi dej nahoru, ja niekoho pozvu. Koho? Aha, dobrý. Čo sa dnes bude hrať? No tímovka. Celý týždeň praxi mal. V čom? A čo robíš? Slipy. Nie, bo jasne žaky treba. Vláďon, ty nemáš ťažáka? Jo, mám. Až ako to už tým... Vepač. Lepšie hráješ, toto si daj. Potom aj, že mňa dať hore, keď chceš. Môžem pozvať, ale pokiaľ máte niekoho už, tak... Nie. Mechanik, elektrotechnik. Ináč ako keď sa to vyučíš, tak to je zaujímavá práca, ale samozrejme prax není, povie čo. Čila obrazovka? Jaj? Koľko ešte si mi to pripomenul? Jak to, že to nebere ale? Snímanie hry? Jaj, lebo ja som hral Assassina predtým. Obnoviť. Dobre, už je to v poriadku. Sorry, sorry, chalani. Sorry, už to je v poriadku. Čo si mi to povedal, ja pozerám vôbec, akože ani som si to nevšimol. Asa.
To jedno hrašne príde. Micis je tu. Aj Micis je tu, aha, dobre. Zdravím na streame, ak stretím. Díky, aj šli. Rado je tu. Kamarát z klanu. Mojo. Bola, kedy bol v mojom klanu. Ahoj, Rado. Čau, čau. Zdravím. Tak to musí zobrať 64. A ho zoberieme. No tak mne vyhovoť a zase mne tam dej, ja si vezmu. Ja už mám 64. Jestli to, tak si vám ukronvala. Ne, ne, nechaj tak. Připrav sa. Dobre, však potom sa prestriedame po prípade. Jak sa máš, Rado? Ale jde to na nemocenské. No však ano, už jsi z nemocnice doma? No tak jasné, jinak bych nehrál, ne? No však můžeš hrát i v nemocnici, ne? To bych si musel vzít celý kom počítač. A i s bednama. Jo, já čekám, kdy mi to přijde, jakože kolik mi schválili. Tak co, jak ti funguje klan, Nikolas? A, jako pohodě nějak neklanuju teraz, jezdím týmovky většinou. No, teďka potom se to ono začne rozjede. Tepečka majú, hovorí mi, leže to, 152, to nemyslím. Ja nevadím, nemám lorku a tajpa, takže teoreticky sme to tam mohli. Jeden ťažák, pôjde tu ku jednotke, tu hore na hradby. A ostatní ťažáci, kde tu sa rozmyslíte, okolo dvojky a jednotky. A ja pôjdem na spod a lorka tu vzadu. Dobrá. A nevychádzaj tam hilo, hej, iba tak, keby tam na dakep. A ťažáci si môže ísť dachto tu, i tu dachto môže mieriť. Na hradby. Tam hore ostane na hradby. Tam stojí. Ne, my obraňujeme. Bráníme, pokiaľ nejsú v mojom kempe, tak nič. Aha, tu je Isaac Type a určite tam bude aj to rezeto za ním, dajte si podľa. Borka, pomôž mu. Boborovi. Moc nechoď na tú... Dobre. Našim to asi vieš. Môžem vysť, bo oni ma zabijú potom. Čo chcem, jedničku? Poďte traja zo zadu. Jedničku, čo? Poďte traja zo zadu na nich, na dekep. Ideme. Keď tak dajte výbušné náboje, ja sa to zhodím. Oni sú pekne. Rašuj to zepředu s tou S3, jo?
Močič, choď viac vzadu, aby sa otačali úplne. Zahraj na väžu. Roz 110 s tým love. Musíš vyza odrastiť. Dobrá. Vláde, musíš pomôcť lovečku. Ja viem, ale tam je karnavon, do krabu budú rozstrílený. To sme mieli nechať bejt. Horka, choď, Jakeu, choď od teba preč a na nás. Náš tajpa. Ja nechci iba dôl. No, to som udelal. Máme tam sú dvaja. No. Tak som už sobrať vladíka, bo ja baraz neznam si mať. Tu zádu, Ivo. Tam ti idú lajky, veze to a oni tajti. Aj si požiť. Tak, je to. Ahoj, kikriky. Mám sa. To je celku. To je jedno. Bolesť sa mi, ale pohodu. Dá sa. Musíš ísť, čau, tak Kiriky, dobre, to bolo rýchle. Ahoj, Marek. V pohode, no, však vidíš. Ešte žijem. Ledva chodím. Ja už ty skončil. Myslím, že budem raz dlhšie, ale tak. Do nás opustil. Jo. Ja nic. Za všetci nemusíte odchádzať. Treba trošku trpezlivosti. No, my jsme 10krát za sebou vyhráli, tohle byla první prohra, tak hned všichni zdrhnou. Ježišmarja, Vladanežek, to je kokos v pohodě, ne? 10krát jste vyhrali, tak co? Giveaway nebo... To Marek... Teď víš, jak to chodí. Bude něco giveaway před Vianocemi určitě. Nějaká hra, pravděpodobně Battlefield 5 by mala být. Už tak mě dej taky nahoru, já taky pozvu. Jasně. Máš tu kapitána Pavlise. Máš tak Pavlisi. Ten Battlefield 5, ako je to celkom dobré, ak teraz hovorím, tu betu som hral a išlo mi to super. Celkom intenzívne a dokonca trošku sa mi to zdrží aj lepšie, presnejšie, ako tak zaujímavé tie mapy sú, ako boli v jednotke. Aj nemáš času, škola, čo? Aj ťažko.
Tak určite raz si čas nájde, však tie sviatky isto. Ten Steam? Počkaj, aký Steam? Lepšie Steam, máte skupu. Pripomeň mi to. Ako? Přes kvěčku. Přes kvěčku, dobře. Jo, já jsem myslel, že chceš nahoru, dobrý. Okay. A nic. Pohodě, ne, ne, stejně plní. Tak mi to je jedno. Tak mám tu zůstat, mám tu mačka, jo, dobrý. Dobrý, Vladané, budeš velit. Jo? Tak pěkně to zkusím. Já se ptám jenom, jako, všechno, protože si to... Jo, v pohodě je. Nejdělo, takže... Dumazi, prosím. Kdybyste to... Sorry. Díky, pohodě. Kdybyste to viděli jinak, to, co já řeknu, tak to řekněte hned na začátku. Jo, pohodě, no? Nějak se dohodneme. Tak můžu, jo? Jo, Pavel, si můžeš. Šup, to prostě. Počkaj, jsi chcel to PUBG, ne? Ne uptime, ale my time. Vykričník, my, time. My tvrdej a time normálně nějaký za sebou. Tak ti ukáže. Co je tak, to ti ukázal onej Viceboard. Sice máš pravdu, dobré. Jsi šikovný. Mám to nastavené aj tam. Takže PUBG, dobré, tak PUBG ti aj kúpim, zoberem. Teda, čo som ti slúbil, tak... Počkaj, teraz je, dneska je... 12, ještě 13, tu čekáme na Pavlise. Super, chlapi. Já bych zkusil tu jedničku. Proč je to Cromwell? Vzít poječkový lajně dozadu na tu K0. A levečko by zůstalo tady na nás celu na E3. A zbytek Heavin bychom to vzali korytem. Takže korytem? Jo, dobrá. Jo, korytem. Já bych třeba najel do kepu, že začínám kepovat, ale jako nešlo by nám vůbec o kepování, no. Důležitý je to rozstřílet. No, mají toto snajpy, takže jeden bude možná tady nahoru, tuto. Pravděpodobný. A tak já tam při nejhorším zdechnu, jo. Vy se za mě schováte. Ale tam jde o to, že tam ta jednička je podle mě lepší. Proti těm dvou TD-čkům nemáme šanci na dvojici. No, mají jakože trošku takovou lepší zestavu. No, já myslím, že protože to a Cromwell to vezmou na kukáčkovou vajnu. Cromwell je Američan. Na svít a utíkej pryč. Já pojedu senka jenom. S tím levečkem. Když tak bys to mohl zkusit vzít na tu dvojku. Myslíš, že to zvládneš? No za chubu spotlejíš se. Co ty teda? Tu si káve čtyřka.
už svítím. Zase pás, no, já jsem chtěl, aby to Progetto a Cromwell jeli po té ječkové léně, na to K0, tam bychom měli za dvou stranu. To ječko je dobrý. Spatně nabíjí, to věsu musíme. Dobrý, ještě se mi stihlo trapit, zkusíš dorazit. A no, ještě to máš na dvakrát, no. Jo, ale dobrý, vůbec se neukazuje, ale podle mě veze to se budu stahovat. No, sakra. Pádek, já to vracím v turbě. Zabije, tak to ne, toto. Musíš tu jíst trojku zničit. Zastal svým. Já vidím. Pade kilo půjde z hora určitě, nabije se a půjde z hora. Ty v takto nepovím, nevíš trojku. Vydrž veličku. Jo, vidím. Nahovuj se mu trošku, aby si nebyl tak na boku. Jo, teď mu dej. Dobrý, pěkný. Pozor ze zadu. Pavlisi. Dobrý, už dodělej tu jistrojku. Sakra. Pozor, love, pojď love. Oh. On má nabito jako nevím kolik, 5 granátů nebo kolik. 5 jich má. Ještě dobrý, nabij, teď to dej dole, ale za sebou máš vezet a dopačit. A nevadí. Dalo se. No to byla první seznamovací, no. Jasné, dám ti vědět, že na Facebooku. Pardon. Dám ti vědět na Facebooku určitě. Ale nevím, teda se to trošku... Bude tak teoreticky začátkem oktobra by to mohlo vyjít. Lebo jsme tu mali fakt finančné ťažkosti teraz. Dobrý, já si dám teda tohoto maličky. Dobrý, já si vezmu tajpika, kapitáne. Vyhodně, já si vezmu. Nevím, no, tak dobrý, tak si vezmi. Tak já s tajpikem jezdím rád, já tam mám, dodělávám pátý perk, takže jako s tím nemám. A s lovečkem to budu bourat. Jdeme bourat. OK, pohoda, dobré, Marek, jsem rád. Já zabudním kopec věcí, treba mi to připomínat, já teda jsem nestreamoval tak často. Každý týden streamujem, niekedy do týždňa aj trikrát, ale pravidelne v útorok určite už odteraz. Dobre? A je to napísané aj na Facebooku Calliope Games, čo mám stránku. Mám to aktivované tie byty, akože naše, tu sú hore, a? Tuto. Tam. Nestresujem. Tak ale už jsem ti to slúbil už dávno, vieš, takže už zacítím bobo. Ale jinak pohodě, ľudia začínají chodit, trošku si zvykli i na mě samozřejmě však trebalo. Ja najviac tanky sledujú, tak streamujem tanky, ale v podstate, že ako niekedy PUBG, minulé som Assassina, onemu streamoval chalaniskovi jednomu. To je ako na želanie, ale však mám to v podstate aj napísané na strane.
Ale byty sú tam hore dané, tak ja nechápem. Dúfam, že ma počujete aj zvuk, ale aj stránkov je v pohode. A ty kokos, a mňa tak bolí, ona. Asi musím zapáliť celú. Ťažko, no, tak manželkina sestra sa rozišla s jedným a dva mesiace tu boli, takže vie si to predstaviť, ako to je, tri deti má, tri dievčatá, takže... A ešte tu bol aj synovec, jednoročný, tak bolo to zaujímavé. Ja momentálne nemám žiadny príjem, neživý manželka, pretože ja som teda pol roka na penke, tak to vie, nic nehovorí. No ja by som sedal sen tuto, toto je moje miesto, keď vrátim. No, dvie levečka, tam jedu na jedničku. A zbytek pojedeme nahoru na dvojku, protože to a Cromwell to rychle prosviští a uvidí. Počka, my bráníme, ne? Protože to opačne. Jo, bráníme. My bráníme. Ty ideš tady? Dobre. Tak uvidíme, co nám teď Cromwell spod. Když tak skús prožeto po banánu, alebo jedeš dozadu, bacha, aha, takže dobre, vidíme, že si se snaží. No kluci, tak my se rychle stahujem. Teď bych poprosil IS3, ať to vezmou tou středovou ulicí. A dějte jim jo, na prdel, jo? Obě dvě IS3. Já se stahuji. Ale kde je zbytek? Všichni tam jsou? No, vypadá to, že jo. Proč je to ještě pojede s vámi? Pojďte, vyzradíme, že mi nám dali. No, asi dám goldíky, ať to víc bolí. Jo, tak no. Kluci, a ze zadu na ně moc nechvátejte, jo? Nechte je najet do kepu. Jo. Ale věc, že ze zadu si dejte pozor. Asi je jeden píš, ten ne. Zasraná stravenka mě tam sere. To tygra zrušíme. Dobrý. Pozor, je tam stravenka, jo? To tygra dejte dole. A vy ste už tam dobrý, nevadí, on je hledo takhle. Ej, som v kempu, nejete tam, zbytečne nejete na asi pro nářez. Chrome, go please, go. Go rush. Ahoj, go rush. Marek. Ejte tam, čekejte tady pěkně. Shoot please, shoot please. Ne, nebuď tam. Oni musí jinak. Pojďte, shoot please. Durmazi, jeď pryč. Shoot penis. Dobrý, to už by bylo dosívat. Shoot penis, Chrome. Shoot penis. T
Thank you. Já myslel jsem si, že dám dole. Dobrý, naběhněte tam. Slovečko, druhé. Pěkný, dobrý. Yeah. Nik zahru, mějte se, čaute. Ahoj, Michi. Čau, čau, díky. Čau. Měj se, čau. Že jsem tam vykukol. Jsi bol istý, že ho dám, ale nedobre jsem za mě. Nevadí. Hneď som späť, momentičík, len toto. Toto robí, odkedy je tá aktualizácia nová. A čo sa dá robiť, že? Dúfam, že dojdem akurát na mapu. Máme čo teraz? Áno, suba, viem, že môžem dať. Pôjde. Load, load, load. Overwatch, to nemám. Dajem paladina niekedy. Ale Overwatch nemám, škoda. Že je dobrý ten obrž, aj ten paladin je dobrý, v podstate skoro to isté, ale no verovať, že taký zaujímavejší. Sem tady, jo. Ešte ma nepočul. Tady. Tak to kluci zkuste do kepu, já to zkusím tady s tím projektem zaměstnat na středu. Nikolas, už jede? Do kterého kempu? Do dvojky. Pojď za mnou.
Ne, ať vyjede sám. Igor zprava. Nikolasi, předtím je z trojky. Jedu. Byla rychlovka, co? Byla rychlovka. Ty jsem také, ale i to se ptá. Nebo ty poslední aktualizaci, když má naskočit hra, tak mi to padne. Někdy. Tam teda na streame lampu zjelám moči ísť okolo. Aprikol de tu prvý komandero. Ale nové. Napomená to. Akurát to škorpíko, to vezi to tam. A jinak nic, becečko. Či? Musíme se rozhodnout. Já bych to přerašoval přes tu dvojku. Dvojku? Jo, v každém případě dvojku. Cromwell. Dobrá. A Progetto, nechám to na nich. A my se vrhnem. Ty s tím levákem zůstaneš na kopci, budeš koukat na dvojku, co nám pojede na prdel, a my si je s trojkama to tam provalíme. Protože to ty je dolů na jedničku s Cromwellem, když to můžu poprosit. Löwe, Čepču, Löwe, Čepču Pilis, Nikolas. Ale ty chod na dole, jak s Cromwellom. Nikolas, Čepču Pilis. Hovno, rozumím. Tak pojď za námi, Nikolas. Chce, ale v malý zóne, tu mi nasvětil. A ona si myslí, že jsi měl jít s námi, víš? Jo.
tu máme dva anglicky mluvící, jo. No, zkusíme to projet, kluci, prostě. Někdo dostane ránu, ale centiák padne, pak lévečko, jo? Valíme to. A nezastavujeme, jo? Vyboucháme centiáka, pak lévečko. Puste tanky, které jsou plný. Löwe help! Löwe help, please! Však za to si mal, na čo si tam zostal, ty trúba? Ty, otočte se doleva a vidím. Thank you, Löwe, thank you. Big. Ok, super, protože to. Ok, thank you. Tyhle Polák nejde prorazit, ty zepředu, to je tak tvrdý. Dobrý, já jdu dole. No, pojď za nám. Poskus to ven. Sice na sračku. Proč je to veze, to je... sakra. Okej, relax. On mě dal. A pojďte do kepu, kud. Nevadí, to dáte. Kromvelik si poradí už, radosti s tím poradí, s tím škorpíkem aj s Kromvelem. Trkane, jenom moc se nebude toto. On pojde kolem. Pojedete tady. Ale měli byste to ukempovat, co tam praje, takže 9 sekund to by mělo být povedlo. No chat, please. I don't chat. Please, Papi, I don't chat. Já si chcel zastrojit oného, ale tak dobré. I'm sorry, no. Hap. Atos, potichu. Pěkný to bylo. Jo, dobrý. A ty mám lepší ten mikrofon, neučí vám to? Ne, jakože trošičku jako chrčíš, ale pohodě. Ještě trochu nevadí. Uber. Mně to jako nevadí, tak to nevím, jako ostatní kluci. No, ubral jsem, nechci vám tam kričat do toho. Do toho. Šeptej. Záhorák. První výhra a tři, prohra teda padla a tři. Matný je tady klanu. Ten chodí, Peťo chodí, pár lidí, takových 6 lidí, co chodí, jako, ale nepravidelně, ale se ukáže. Pomaličky sbíráme vodíky.
něco podobného, akorát že je tam ta veka. Dobrá, kluci. Uděláme to následovat. Vás pojede na snipe, jo, aby viděl dvojku. Cromwell, Progetto, pojedete. Cromwell a Progetto sem. OK. Heviny, to vezmeme rychle přes jedničku, je z trojky, pobědeme to okolo a půjdeme do nich ze zadu, jo? Relax, sikarne, relax, OK. Okay, a tady nechceš nikoho na snipe? No tam pojedeš ty s levečkem, levečko je přesný a budeš tam ty Nikolasy. My IS trojky to vezmeme přes jedničku já jsem tě pochopil, a musíme to rašnout prostě, ze zadu jim na prdel. Dobrý, krom veliku opatrně, jak tě nesmí dojít. Jo, a Škorpík je tady vzadu, jo, na balkoně. Tak jedem a podáme si tu IS trojku. Help me, Tim, help me. Help me. Thank you. Help me, please, help me! Sorry, nešlo to. Proč je to? Proč je to kam? Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Somua. Tim! I am the fans. Team. Rush. Super kluci. Zkuste si to vyjet, kluci. To VKčko má 25%, to byste mohli dát. A musíte tam najít všichni. Tipy. Super. Takže to. Počkej, teraz jde tady, pojď. Ukáž sa, ty svine. Super. Pekne, ešte tu 34-ku kluci dodelejte. Rýchle, než zdechne, super. Dobrý, naše. Dobrý kluci, schovejte se teď. Teď oni musí už nevymyslit. Oni už nevymyslí. Dejte rozkaz k palbě. Ok. Pase. Let's go, buddy. Pěkný. Bár, co tady vjel mezi ně? Super. Ne, tak já jsem mohl daleko dříve. Progetto, good job. Nevšímali jsem. Thank you. Thank you, Nicholas. Nicholas, thank you.
Relax, Stefan, s tým. OK. Relax, Stefan, s tým. From, you from Czechoslovakia, OK? Yes. Milan Baroš, I am Turkish. Milan Baroš, Galatasaray, FC. Milan Baroš, good player. Milan Baroš, good player. Milan Baroš, Baník. Baník, Ostrava, Milan Baroš. OK. Milan Baroš, good player. I am Galatasaray, I am Turkish. Yes. Turkey to Czechoslovakia 3. Yeah. Erdogan is good, president. Semi Şentürk. Erdogan is good, president. What? Erdogan is good president. Sorry. President. Turkish president. Erdogan. No, nerozumím. Sorry, bro. Okay. No problem. Nikolas, máš tu pokrevního bratra. Milan Baroš Hansen. Yeah. Jakýho pokrvního bratře? Z Ameriky. Ostrava player. Jo, Juraj Kucka tam hraje, tam hrávali, oni Skrtěl. A tak ďalej. OK, kluci, až tu budeme všichni, jo? Ještě Rado. No. 3 IS Rojty a Nikolas s Lévečkem. Pojedete zadem na dvojku. Jo? Já, proč je to Cromwell, pojedeme zadem na jedničku, jo? Dobrá. Tak Cromwell, vy tam nechvátejte, jeďte pomalinku, jo? Na tu dvojku. Jeďte zadem a pěkně pomalinku. Uvidíte potom, co mi vymyslíme u ty jedničky. Proč je to a Cromwell se mnou, jo? Proč je to? Jo, proč je to mělo jet. Ok, relax. Kluci, už jste svítili? No. Takže ne. Když budeme svítit, dáme vědět. Ne, zrovna jsem si tady v ložnici zhasnul, takže nevím. Jo, pozor, Cromwell, ale utěkaj rychle. Na ty kundy nás čekají na ty dvojice. Ne, vy tam nebudete najíždět, až vám řeknu. Teď se zastavte, pokud jste nesvítili heviny, zůstaňte stát. Ne, ještě jsme nesvítili. Tak tam zůstaňte stát v klidu. Buďte tam zašitý, máme dost času. Oni až uvidí IS-3 jako mě u té jedničky a okolo, tak se poblázní a otočí se. Vy tam pak najedete. Já už svítím, takže víš, že... No, já už svítím, to je dobře. Vy vidíte tí S3, že je tady mít. Ještě počkáme, že se začali stahovat, no. Jo, ještě chvilku vydržte. Už je jak panter, tady musí někde být ten čepák. Jo, jejich, proč je to? Lada, head me please. Počkej, proč je to, já pojedu první. Pojďme, jdeme do nich.
už se otočili, tak teď můžete jít do nich, jo, všichni. Jeďte, jo? Jdeme. Všechny heviny. Go, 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 rush, rush, Vladan, rush. Jo, OK. Please go rush, please heavy, go rush. Dejte kluci, máme tu tři tanky, jo? Jo, nebo běžte kepovat, jak si myslíte, že... Jo, já jsem tu volné doktor, pár jsem to tu trošku načal. Ale potřebujeme ještě tam pomoct vzadu. To je sopo tam na prožetám. Nebo to asi neukempuju. Ale já spíš bych je sundal, teda vy byste měli, měli jste vyjet na ně. By bylo lepší. Je z kady na dvě rány. Dobrý, dobrý, jenom se tak držte a obsluhujte je. Pásy hlavně. A jsou celý, jo, co má nejmín, tak do toho. Dobrý, pěkný, ten druhý jsou. Help. Okay, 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 relax. Gulag. Goreš, Vladan, Goreš, Goreš, please. Pozor, help you. Tajvan, Goreš. Jde dozadu a prožeto. Yes, jde. Go, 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 go. Dejte si pozor na toho tajpa, toho musíš dát dole. Go, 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 pozor go, Goreš, tajpa, jo. Jo, toho tajpíka. Pokud nejde ta 32, Rado, tak nechoď. Zůstan, zůstan. Please, Rush. Dej si pozor nahoru, na Progetto. Nice, nice, nice. No už mám tam, nevím, chci toho tajpa, teďka. No jo, už jsem to nevydržel. Tajpa, tajpa, Rado, bacha. Teď, bum. No, dobrý, pěkný, teď se otoč na to Progetto. A teda to blbečka. Teď můžeš z boku, nebo dozadu. Už jsme tam, jo? Ještě chvilku vydržte. Jo, jo, v pohodě, oni to vydrží, kluci. Rado určitě, teda. Dej mu, Rado. Potřebuji pomoc, kluci. Už jedu, no, už jedu, jedu, jsem tady. Dobrý, Rado, a teď Progetto, v pohodě. Zůstaň na kempu, Rado, zůstaň zůsta na kempu, nechoď ven, nechoď. Nemusel si jít ven. A ty máš nějaký posádka, Rado? Super. Good, good. Thank you, thank you, thank you. Dobré. Ahoj, Luky, nazdar. Zdravím tě, vítej na streamu. Máte město, už jsem tu teraz, díky za pozvání, ale tak zase nebudem jim to kazit. Keď náhodou skončí oni, tak potom ti dám vědět, ti napíšem. Dobré, Luky, ale díky moc za pozvání, díky, vážím si to. Pěkně jste to zahrál. Díky, Luky. Díky za Joši, dobře se mi s váma hraje. Takové výdělky už jsem už dlouho neměl. Super, no a mi s váma, perfektně. Tak dobře tu mačkám, ne, Hoši? Přesně, dobře, dobře. Tak seš kapitán. Yes. Za hodinku přes 300 tisíc. Hned jsem zpátky. Sakra, zas to padlo, hned to nahodím. Říkám, tak po té aktualizaci na začátku septembra, tak to bylo totální. Wow, no to by bylo nějaké všetky kokos. Aj tak tenko. Ne, že by som zasťažoval, ale sťažoval.
Ale fakt ti to trošku bolesť na hlavu. Ach, jaj. Každému prajem len zdravie. Zdravie. A pokiaľ ma je inteligentný, má normálny rozum, tak myslím, že v živote si urobí podľa seba a dokáže všetko, všeličo, ale pokiaľ človek boli, tak môžete ísť do toho len spraviť tie misie. To je najhoršie, čo môže byť. Je to katastrofa. 5,5 roka doma byť. Už 5 aj 3 štvrte. V januári budú 6 rokov, 1. januára, 2. januára. Áno, a couvni hneď, jo? Couvni, couvni, nejzdi tam, couvni. Dobrý, sem tady, jedu. Tak poď k nám. Co jedeme? Mezi kozy. Rush, please. Yeah, rush, please. Já jsem není rush plán. Plasom. Nechte se střílet. Ináč, ale tam by sme mohli jedit něco z hora, ale nevadí, a zkusíme to probit tady. Ale zás nic, jo. To Centurion. Pozor, užeruje strojky. Už na nás jedou. Pohodě. Teď potřebujeme kolase, plný ho dobře. Penis kolame, penis. Tam ta MX ho zkuste dať dole. No my tu máme ešte Tendra, no. Dobrý, super. Sebiku, zkus trošku dozadu, ať vyjedou. No já jdu na ně, jo, bacha, Defender dole, hoši ti... Ne, jezdí tam zbytečně Nikolas. Ale sam. Vy dva si musíte poradit s tím Defenderem. Už vyjeli. No my si radíme dobře, no, teď ještě, aby jsme to ustříli. No ten Defender je tvrdý, dám to. Oni se bojej. To Defendera musíte dát dole, kurně. Tak se snažíme. Do bočku, alebo do kopulky. To trefil náš kubra, zase. Bohužel, už nejdu. Vlada, ne, pojď dozadu. Díky. Teď jedu na toho centiáka, jo. Jo, pojďte si na ně vyjet teďka. My je normálne rozbijíme, ty vole. Ja sa od radosti zroutím tady. Kurňák, neskoro, no. Vladan to stihl skôr. To není žiadna hola prd. Říkáte na ty zárobky, dobrý, ne? Nikola! Je. Nikolas!
Je, Progetto, yes. Nikolás, voláte. Yes. Jo, však slyším, no. Nikolás. No, speak. Come on. I love you. I love you, Nikolás. Thank you. A je to tu. Teď mi tu pelušte někdo. Láska z Turecka. Ty, pořídí nějaký nový stav, jo? Kluci, zahrajeme to jak předtím, jo? Zkusíme to tak, jo? Když teď to bude asi docela těžký. No, v pohodě, no, tak bude to tak jako normálně, no. V podstatě bychom měli mít výhodu s tím projektem. Jo. Teoreticky. Jo, hlavně se nás nerozsvítí, tam počkat tam za pilu. Pokud nebudete spotří, pokud... Ty reply taktič. Nikolas, reply. Je. Yeah. Okay. I love you, Nikolas. Jo, I mean. Jo, Sorry, Lada. Reply taktik. Reply strategie pila. Lada je taktik, super taktik, genius. Thank you, Nikolas. I love you, baby. Thank you. How old are you? Takže tak jisto počkáme tady chvilku, ano? Jasně, jo, určitě. Vás nespotnou, jak vás nespotí, tak můžete jet, jo. Protože jak vás potnou, tak už je to pak jedno. Jasně. Už vás ví. Ale taky si dejte na čas, jo. Ať oni tam chvilku čekají. Při nehorším já najdu do jedničky, natočím se bokem, zdechnu a Progetto a Cromwell můžou kepovat. No, kluci, já hrajem na pohodu, jo? Žádný stres. Už se vás svítili. Tak pomalinku jeďte, pomalinku, jo? Občas tam něco střelte jen tak. Prostě... No, bo zas Nikola zjel jinačí stranou. No ne, já vždycky jdu takhle, aby ostali překvapený trošku. To všechno. Ty si dáš tam do sobě. No, tu jich pěkně máme. Já už svítím taky. Hey, Cromwell, hey, check one, please. Cromwell, nahoře, check nahoře je IS-3, jo, kluci? Jo, já ji vidím. Cromwell, Progetto, jo? Já je tady nahoře, a? Tady je těch. Takže to nebude jednoduché. Nebude. Cromwell, thank you, baby. Kluci, vy tam nekepujte za každou stranu. Zkuste se co nejvíc nastřílet, jo? Ladan, kep man. Co budu teďka tvářit, že nevidím tu jistrojku. Cap 2. Thank you. Pasif. Kluci, pojďte, už mám nabitý holdy, bude to bolet, pojďte. No, já už jsem ale... Já jsem rozhodlý návrhu. Pak tajpík. Zasrana IS-3 ze zadu. To je suka. Ty kokos,
to lovečko neviem trafiť do tej kopule. To stane nie pravda. Pozor na tú istrojku. Ja to pozor. Dobrý. A ja mám prdeli pás, ja strieľal po tej istrojke. Dobrý, ja sa za tebe schovám, môžem? No, dodelej tú istrojku. Dobre. Kurník. Dobrý, zničil, ne? Ne. The 1, 2, 3, 4, koči. Ja i vemu z dve strany. No, prože to Ladan, čepi, zladan. Prože to je strojka Kemp, yes? Ladan, čep. Tam je type. To treja dáte, no aj keď ste rozbití, mali by ste to dať, no. Je určite niekto zahynie, ale... Teraz ju máš zo spodku, pekne. Dobre, zo zadu môžeš teraz. To je ono, to je blbec. On ešte narazí do teba. Dobrý, tá je bocovi vybavená. 5 kill. Super. Keby nás jedna mater mala. No, kluci, dáme si 5 minút pauzu, šlo by to? Jasné, pohodlne bych chcel dať aspoň spôjdiť. 5 minút, pauz, pauza. Durmaz, tu máš stream, Durmaz, here's stream. Yeah? What? Here's stream, this link, Twitch. Kali 411 stream. Live stream. Tu is link. Durmaz. 5 minutes pause. Pauza. No bežte, však choď rebe. Pohode, ja to nezapnú začím. No, go play. Thank you. I will stream APVS, www, Twitch, Kali, live stream. Když už mě miluje, tak ani mě vidí. Takže fajčárska. Jo. Máte nejaký svoj klan? Tak ja mám svoj klan, ja robil tam, ale pak sa to tam nejak len toto domadalo a niektorí odišli, ale niektorí zostali. Hrávate nejaké klanovky? Teďka jezdím fakt jenom týmovky, cez leto bylo naprdy akože to bylo porozhadované ty lidi, ale teďka se pomaličky zvýšili některý, takže počítám, že v oktobri by mi mohli zase začít. Pavli, jsi tady? Jasné, my máme tiež klan a ještě jsme nehráli ani jednu bitvu, máme už asi 2 roky. Tak isto to dopadlo asi u vás. No, vážně, jako úplně nula bodu. Nikolas, go play. Mám si dať Česku. Ja už tam mám. Ať si tam dá jesť. Alebo ľahkého si dám asi, ale tajpa, ne?
Dobrý, už to neseš, já už ho mám tady píka. Já... Nemusel si však. Ready, please. Ready. Ready, you gaga. Tak já celou dobu čekám. Počkej, já to tam hodím, tajpa. Mně to teď zase nejde, víš, přehodit. Jo, pohodě. Díky, pak jak budeš tím, tu. Se zase přehodím. Teda no, za 5 minut, ale 15 minut si byl pryč rado. Já musím častěji chodit na záchod teďka. To je v pořádku. Já nás musím ledvinové kameny jsou do... ledvinové kameny. Já vás musím sedět na záchodě, protože dobrý urolog mi zlomil močovou cestu. Jsem myslel, že ho zabil. Teďka to si tak všude kude, tudy. Nikolo, no. S Projectem je s námi a tady se schováte, jo? A budete nám krýt záda. Počkej, jako mě myslíš? No jasně, ty máš tady píka. S Projectem je tam zašli. No dobrý, a vy jedete kam? My jedeme na dvojku, jo? Uděláme to zase jak minule, hráš. Ale zhora trošku, protože no? To nasvítí, no. A my jedeme na dvojku. Děkuju. Tichni. Sorry. Proč je to? Ne, jo, okay. To trošku chce nasvítit. Gold shoot, please, gold shoot. Skrojím AFK. Je strojka pod ním a... Počkejte si na ňo. To nemůžeme čekat, my to musíme provalit, jo. No kluci zase, za tu dvojku dozadu a vystřílíme to tam postupně, ty tanky. Nikolasi, ty už tam teda nezůstávej, jeď k tomu projetu a jez trojce a jeďte na jedničku, jo. Kudo, já jsem to dobře schytal. Koukám. Máte. No a zdechnu. No, je kuci. Strojka, škrane, pojď dole. A jeďte rychle na tu jedničku a běžte do kepu, jo? Kluci, vy tam nic nerašujte, je strojky a zůstaňte tam, jo? Jenom je zdržujte. No, ani se s nima nepřestřelujte. Zkuste je nechat natáhnout na sebe, jo? Green banket, jo? Tady je Projecto. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Jakože jak mě trefil poza kopec? Klidu, nejezdi tam. Už tam zašitej. Stačí, že jsem zdechl já hned na začátku. Blbě.
proč je to jediný pomoc? A proč je to nejsi ke mně dostane jistrojka proti mu? A tak tuhle bitvu třeba prohrajem, ale pak se zase rozjít. Proč je to vám jde na pomoc, tak zkuste to pro málo, pro nevím, a vy jste načatý věc. Bacha zleva. Ta jistrojka měla je s vámi, jako, ta měla je s váma, to tam potřebujete. No měla, no. Dají na streamu. Pěkně. Proč je to Cromwell Heist? Ještě No, Durmas, bum. Super. Pěkně. Jo, máte tam tu 50. A už vyjeli zleva, bacha. Je z trojky. Sorry, chlap. Prkuty, teď tu veku. Zkuste tu veku udělat. Durmas, go. Veka. Pěkně.